Dobrý den, milí diváci, já vás vítám u dalšího videa z pořadu Gameplay X. Mé jméno je Marty a dneska tu máme opět hru Need for Speed Shift a mojí Audi S3. Tak, vlezeme si do garáže, dáme si zase jiný polep. Ať se nám to aspoň trošku zpětří, dáme si tady ten. A jdeme na to. Ne moje auto, co jo, já jsem tu garáž. Tak. Blíží se mi 59, teda srkecem. Blíží se mi 50 odběrů na kanál, mám jich 49 v tuto chvíli, když to teda teď točím. Nevím, jak to bude zítra, pozítří, blablabla. Takže, což znamená, že brzo bude speciálek za 50 odběrů. Takže já doufám, že se těšíte. Ale teď už k věci. A bude to tady asi. Si zkusíme ten souboj aut, jmenuje se nám to nevyvedlo s tou Audinou a s tím BMWčkem, tak bych zkusil 350Z VS 2000. Honda and Nissan are going head to head for this competition. We get a chance to run either the S2000 or the 350Z. Já si myslím, že 350Z je jasný. Já ho mám radši než 2000. Jak v hrách, tak i asi v reálu. Uvidíme, jak to půjde, no. Doufám, že mi tentokrát půjde řízení. Protože já to vlastně mezi let's playem a nehraju, já to hraju jenom jako let's play, takže... Nezapomenu pro čáru jako první. Teď nevím, jestli se to dá počítat za podařený start. No, každopádně už se budu držet. Co si začnu dávat větší pozor. To nedopadlo jako minule, protože minule ty závody s tím BMWčkem byly fakt katastrofální. Ale tady není naštěstí ta pošahaná trasa. Dá se tady jezdit a stražit věc. Z 2000 mám na zadku předlepenou. Že jsem nějako kvíště. Já se nedám. Mě to zatáčí doleva furt, co je? A, jo, aha, to už je konec. No, tak takhle to má být. Tak, výhra prohra, jo. Teď jsem zvědavý, jak to půjde, protože já budu startovat z druhého místa. Takže teď se teprve rozhodne o vítězi. Bude za přesnost. Tak to já asi mít nebudu. Šup. Skoro čas vyrazit. Vážně. Tak tohle se určitě nedá. To. Říct. No, nedá se to brát jako podařený start, protože to podařený start nebyl, ale ten v té zatáčce už je snad můj. Ajajajaj, teď jsem to trošku nedal. No, a vzhledem k tomu, že mám vypnutý všechny ty pomocníky řízení, tak se nedivte, že řídím jak prase s prominutím, ale je to pravda. Tak takovýhle já všech těch prostě jsem, no. Přemýšlím, že ještě na kanále se objeví možná nějaký to video z těch dvojek. To jsou trošku ještě horší na to řízení, těžší takhle. Protože se mi líbí, kolik už to má sklidnutí, takže tam ještě nějaký možná hodin. Jinak asi další připravený let's play, co mám na hru, je na klasický Need for Speed z roku 2005, což znamená Most Wanted 1. Takže to taky někdy zkusím natočit, uvidím, jak se to chytne. A bez problémů bych mohl někdy udělat celý let's play, protože tam je to takový oddechový řízení. A myslím si, že starý hry taky není úplně nejhorší točit. Ale teď zase k shiftům. Tak, první závod máme za sebou naštěstí v pohodě, co jsem velice rád. Možná bychom si mohli zkusit ještě teda jednu výzvu, když tohle byla tak rychlá. Nebo výzva, nebo jak se to tady jmenuje. Co tady máme? Evolution? Online strany?
blablabla. Zkusíme si Subaru RX a Evolution EX. Mitsubishi and Subaru are going head to head in this competition. No, no, přemýšlím. Teď se vezmu si Subaru. Jak by řekli komentátoři, rally Subaru Impreza. Vůbec nevím, proč se takhle úchylně říkají. Třeba se to říká dobře, ale je to úchylný. Ja. No, to má pěkně. No, no. Nevypadalo to jako dobrý start, ale asi jsem dobře odstartoval. Co to máme za mapu? Mapu, trasu. Jsem taky zblblý. No, v první zatáčce se na mě pěkně nalepil Lancer. Lancer nebo prostě něco vyšší. Ale jede to pěkně, ta Subaru, musím říct. Tady jsem si mohl přivrátit trošku dřív, ale wow, ta Subaru se fakt pěkně ovládá, takže mám zase takový potíže v těch zatáčkách. Jako bylo s tím BMWčkem. To fakt pěkně sedí v těch zatáčkách, když mi to trošku lítá, ale to je moje řízení, to není tím autem. Ale ten najdlně předjel. Já teď musí být můj, aha, tak ne. Já jsem si přibrzdil možná trošku moc, ale hej, ono mu to nějak letí, ne? Ještě, že je dlouhá trasa. Jiný kliky, háky. To z zatáček teda. Tady ho zkusím dát. No ani nic, vůbec. To co? Jedu. Že jsem to zase zakřek, ty prohry. No, tak jsem teď asi moc opatrný zase, sakra. On mi ujíždí normálně. Co by si mě teda dává v zatáčkách, jak nic? To je nepříjemné pro mě. To dám snad, možná, nevím, nebo taky ne. Nevím, kde je cíl. Asi tady bude někde. O, tady se přibližuju. Ne, tak to se mi nepovedlo. Tak, poslední zatáčku jsem dost dobře projel. Jako ne, že jsem ji dobře projel, ale že jsem ji podělal. Tak jsem ji projel. Tak tohle se mi nepovedlo. Je taky možný, že ten bus nesedí, že jo, přesně jako tamty, s kterými mu to nešlo. Já to nebudu svádět auta. Ale viděli jste, že ten Lancer si mě teda pěkně dává v těch zatáčkách. No, uvidíme, jak to bude teď. Potom se už vrátím ke své S3. No ty starty teda vypadají moc akši. Ale tady si to budu hlídat, musím ho dát, protože potom bude odveta. Mám chuť do něj narazit a vymrštit ho z dráhy. A vidíte to? To je prostě ono, jak on mi ujíždí už. To je v první zatáčce, já nevím, co dělám špatně. Vybrzdím si. No, pojď. Třeba tohle bylo špatně, jo, to uznávám. Tohle taky. To asi možná moc točím. Jo, tak tohle ti patří, šmejde. Čágo. Mue. Abych to ještě nezakřik. Neschopně mě dojet totiž. No, dal jsem si zatáčku na fajštičku. No, tak tady jsem si trošku nepolepšil.
Ale zatím to vypadá slibně. Tady to právě celku rychle tu zatáčku, tak jsem to zkusil teda taky nebrzdit tolik. A už se mi lepí na zadek, tady jsem to zase podělal. A koukám na něho do zrcátka. Sakra. Dobrý, jsem v pohodě, sice varování, ale jsem v pohodě. Doufám, že to tady tu zatáčku nepodělám. Podělám. Ne, já jsem ho chtěl zablokovat, to je hajzl. Jo, mně se to povedlo. Jsem první. Tak tohle bylo fakt waffles. Tohle se říká destrakční sranda. Skvělý výkon, rozmrátili jste mi Subaru. Tak. Teď bude odvetka. Jdeme na to. Držte mi palce, vlasy a uši. Spolu s hráči. Hráči. Sese. Tak a jeden. Jo, jedem. Jsem přemýšlel, že bych do něj ťuknul, ale to radši riskovat nebudu. On by mě určitě hodil. On, cože? Tak tohle bylo teda dobrý od něj. Šmejd jeden. To bylo dobrý a dost zákeřný. Ty on jede nějak jak... Tyjo, teď úplně jiným stylem, prostě on chce mermomocí fakt vyhrát. Dámy a páni, asi jsem v prčicích, protože jako pochybuji, že tohle dojedu, on mi tak ujel tu první zatáčku. A to jsem to tam jako nějak moc neto, nebo jo, to je špatný. No, tak kolik jsem mám v zatáčkách na brch. Asi jsem si vybral špatně. Tady jsem ho trošku dotáhl, ale fakt jenom malinko. A tady jsem ho pěkně dotáhl. No, tak vracím se do závodu a mám šanci, já jsem ve vedení. Takže mi sakra držte palce. Abych to teď už nepodělal. Lalalala. Zrovna jsem to zakřik a tady to zatáčka mi prostě nejde. Ještě, že je furt to první varování. A poslední zatáčka. Poslední. Tohle není moc hezky, vidím ho v zádech, strašně. Ale teď jsem ji vytočil. Trošku jsem to přejel, ale vytočil jsem ji. A první místo je mine. Tak tohle byl dost napínavý závod. Jo. Je to moje. Takže jsem vám to teď udělal napínavější, jednou jsem prohrál. Ne, to nebylo na schvál, že samozřejmě. Odemčená barva, no super. 1000 věcí vždycky, tady. Od značky barvičky věci. Ale teď už se vrátíme ke svý S3, otestovali jsme si dvě auta, Car Battle. Otestujte dovednosti závodě z třetí úrovně, tak tam se ještě chvilku nepodíváme. Teď jsme na druhé úrovni a máme tady dost toho. Smíšené závody. Tak, tady jsme zajeli dva, takže tam si zajedeme ten další. Jo, koukneme teda ještě do garáže. Něco si můžeme províst s tou S3. Nějaký ten tuning, když máme pěkný peníze. Přejete si můžu na funkce... Moment, to asi nebude. Jo, to je tady to...
tady si to nastavovat zatím nebudu, možná až potom. No, to je tady v upravách, jasně. Tak dvojka. Koupíme si full dvojku. My jsme si zpestřili tady autíčko. On tam myslel, že... Jo, já vlastně potřebuji celou trojku, jasně. Nic dobrý. Saranitro máme, závodní výfuk. Vylepšení turba. Kratší konečný rozvaděč. Chtělo by to trošku. Ovládání máme fakt perfektní, ale dáme širší pneumatiky ještě. Ještě tam hodíme jiný kola, když už teda... Ať jsme akční, když už to měním teda každý ten závod. Určitě se nám další vremkuje. No, na to vlastně nejde tady takhle. Tak Racing Heart, ne? Race. Podívejme se na to. Ty jsou pěkný, ale malý. Ale hele, mají tady 19. A to se mi líbí, ty vypadají jakože takový spíš na to rally, ale tady rally není. Jeden. Tak, kariéra. Šup, šup, ať to odsejpá. Jdem další smíšený závod. Smíšený, to zní divně. Agresivní manévry, no? Ty na obrázku vypadají hodně agresivně, ale ten prostředí. Máme už se vlastně ženskou na klasika. Rekaro. Tak. Takže se nám s tím pojede parádně, já si myslím, že to ovládání je docela dobrý tý strojky. A i ta rychlost je docela slušná teda. Jak víte, nemá fakt problém se rychle dostat na první místo. Sice ještě na prvním místě nejsem, ale za chvilku jo. Hezky, hezky, hezky. Trojka chytnul smyk, takže na třetím místě už jsem jel. A ovládá se to fakt hezky, musím říct, fakt paráda prostě. Jem trojka, náraz trošku. Náraz mantinely trošku. Tohle se mi nepovedlo. Tady to mapu totiž vůbec neznám. Dostali jsme se na druhý. A tady mám vlastně to nitro, co nevím, jak se pouští. No to se pak musím vlastně podívat. Tak, ale jsme na prvním místě. Čes i smet. Nějaký au. Jejíž, tady jsem měl trošku brzdit, trošku víc. No. Takže mi začíná závod od znova. Teď bych mohl teda použít to nitro, co nevím, jak se používá. A ta sakra, co jsem se tam poškodil hodně. Když mi to auto začíná zatáčet dost doleva. No, nebyl to hezký crash. A tady máme dalšího vybourance. Naštěstí všichni jsou u sebe, takže se to tady dá ještě dobře projet. Jsme ještě v prvním kole, teď už teda v druhém, ale už se zase dostávám dopředu. Teď. No, točí to doleva teda příšerně. To se mi moc zapovedlo. Šestset bodíků. Tak a tady to bude zajímavý. Já bych zase narazil do těch mantinelů, si trošku přibrzdím. Jo. Wow.
To musí říct nějaká žena. Uhni. Tak, už se pomalu probojovávám do... předu. My jste v cestě jenom tři. Jezdím jak v prase tady, ale... ale to nevadí. To nezdím podle ideálky, ale... i to se dá. Tak a přede mnou už mi hodně tam ujíždí chat. Chat, to je ten červený vlastně, on jde na každých závodech. A tady si dám bacha trošku. Fajn. Tak a pak jsem mohl narazit, no já jsem měl vlastně moc trochu asi. Tak či díku, já ti tu tvou S2000 klidně zahodím někam do mantinelu. Tak. Tak jsem mu to trošku podělal. Posunul jsem ho na třetí místo. Na čtvrtý. Jsem fakt zlej. A on se ještě chytil na třetí místo. Ale tady růžovku už nepřejede. Nepředjede. 12 profilových bodů, hezky. Tak fajn. Závod je náš. Teda můj, ale náš. Tak. Dáme si ještě jeden závod. Rychle, jo, vyhrál jsem, jo, čau. Dneska bych dělat závody bez proher, nebo celkově video bez proher, což by bylo fajn. Tak, soutěž driftu. Soutěž ve smíšení sérii. A nic, zatím si dáme ještě tady smíšení závody. A jedem. Ježiš, to načítání je rok ový. Tak jdem z rozjetýho. Z rozjetýho závodu. Jo, startu. Se tomu nadává. Tak. Jo, to je časovka. Tak fajn. Tady nemusíme předjíždět, i když oni většinou mi vadějí dost, když jsou přede mnou, takže se stejně dostanu na první místo. A jít. A jestli si vzpomínáte a koukali jste na moje video z Need for Speed Shift 2, tak myslím, že tahle mapa tam zrovna byla. A já jsem jí z Lamborghini Gallardo. Tam jsem se pokoušel vlastně zajet ten rekord. Si dost dobře pamatuju, protože jsem to Lamborghini potom nakonec vyflákal jako bonus. Určitě to nebylo na schvál. Jestli myslíš, že jo, tak je ocas. Tak. Nevím, jaký budu mít na první kolo čas. Tady ta mapa už je taková projetá dobře, naštěstí. S tím Lamborghini jsem tady jezdil o 2 kila víc, takže posunul jsem se hned na první, fajn. Tak, Takeshi... Carlos už to tam skáče. Takeshi Yamada. WTF? Takeshi Yamada, nebyl náhodou on v tom? Takeshi Yamada. No, vím, že podobný jméno bylo v tom... v té čínské věci. Na Primaku, jak tam vzli po těch věcech. Ne, nebyl to taky šio hrát, byl to, co to bylo. Ninja nějaký, jak se stát ninja nebo co. Jo, Ninja Factor, jo. Taky šio Yameda. No nějak takhle se tam jmenoval týpek. No to je fuk. Kde máme četa? Čet si asi nezajel dobrý místo, koukám. Mu ta jeho S2000 určitě dosluhuje. Tak, místo jsem si nezlepšil. Místo si teda zlepšit nemůžu, teda čas, takhle. A chat už se posunul na druhé místo, ale mám plus 5 vteřin na skok, což je dost slušný. Oh.
dosáhl jsem další úrovně. Expím jak drak. Hezky. Jsem ho povedla, to byla pěkná zatáčka. A bacha. Úsek na zelenou, takže bych mohl být teď o něco rychlejší, když tady se mi to dost nepovedlo. Uvidíme za chvilku. Je to tam lepší čas o vteřinku. Takže chat už ztrácí 6,5. A vlastně 6, skoro 7. Jsem dopověděl, že to je jenom na 60. Nebo teď nevím, jak jsou na tom setiny, ale já si myslím, že jo. Tak teď se pokusím zajet ještě lepší. Ta A3 má fakt parádní ovladatelnost, musím uznat. Takže jsem si ze začátku nevybral špatně. Když jsem to hrál vlastně v singlu, tak jsem se vybral, myslím, že M3, nebo co to tam bylo. Taky to BMWčko, to se řídil hůř. Tak fajn, zajeli jsme to pěkně. Pod minutu dokonce. Takže něco okolo 8. Na četa. Teda čet na nás, jasně. No, a to máme všechno. Máme tak akorát časek pěkný. Já jsem rád, že jsem dneska neprohrál ani jeden závod. A každopádně v příštím videu se uvidíme zase. Zase, no. Nevím, co bude za příští video. Nechci se překvapit, možná už to bude ten speciálek. Já se omlouvám, že mi dneska tak nějak jakože řečím jak debil, protože já jsem teď prostě přestal točit, jakože ne tak často, točím málo, tak mi zase jakože trošku dochází vyjadřování, takže za to se omlouvám. Ale každopádně vám děkuju, že jste tohle video schlídli, samozřejmě lajky, odběry, komenty, znáte to. A já se s vámi pro dnešek loučím, zdar.